Zdravím divačky, diváky, dneska jsme zpátky tady u toho boileru, v nějakých videích jsem o něm mluvil, někde jste to i zahlídli, když jsem mluvil tady o panelech, který nám teď krásně vyrábí, protože dneska je nádherný den, úplně jasno, tak to má být. Takže já jdu pokračovat, ten boiler tu nějakou dobu už leží, minule jsem ho odčistil, tamhle ten kus, teď budu vlastně čistit ten zbytek, v podstatě všechno to musím dát pryč, jsou tu izolaci. Ono už začíná i trošku drolit, ještě tolik ne. Jo, vlastně jak na ní svítí sluníčko, je to klasická pěna, která se prostě časem rozdrolí. Takže mám tady pytel s nožíkem, budu pucovat, průběžně vás budu informovat a v podstatě se potřebuji všude dostat až tady na tenhle ten základní kov. Jo, takže tohle všechno musí jít pryč, aby jsme mohli pokračovat v tom stáji z toho boileru, udělat nějaký grill. Jo, přemýšlel jsem o tom pořád a fakt z něj udělám asi dvě půlky. S tím, že tady by se navařily nějaký nohy, na kterých by to stálo. Tady nahoře bychom dali potom vlastně nějaký jako roštík, aby to tam mohlo krásně být a mohlo se grilovat. Ale k tomu všemu se dostaneme, jdem na to. Tady první menší update. Vidíte, že trošku jsem pokročil. Moc to teda nejde. Jo, opravdu ta pěna drží jako blázen. Už jsem se i poranil, protože se mi ulomil tady tenhle ten jeden nožík. Jo, takže ten už to má za sebou. Nicméně, tady je krásně vidět ten držák. Já se snažím to ještě očistit kolem něj, ale už to je asi vidět dost. Jo, já jsem si původně naivně myslel, že to tam drží za ten plech, pak mi jaký došlo, že to je blbost. Jo, takže v podstatě je tady vždycky takhle navařený držák na to tělo, kovový. A za něj je vlastně udělaný nějaký závit, matka, nevím, tady je takový plech ještě, drží v té vatě, možná až se tím doprokoušu, tak se na něj kouknem úplně. Jo, jinak vždycky je to v podstatě o tom, že si musím naříznout ideálně nějaký pruhy, tady je to vidět, jo, a ty potom řežu takhle napříč a pak je to už pachtlý džoubu. Jo, už jsem si jednu špachtli jaký zlomil, hrozná práce, nevím, jak to dělají ostatní, jestli teda, ale někdo to určitě dělá, jo, protože jsem viděl video, kdy vlastně ten boiler taky někdo použil právě na ten grill, takže taky se toho musel nějak zbavit. Jo, já to nechci pálit, takový to zvěst a podobný. Prostě radši takhle to odvezu, že jo, k likvidaci tam, kam to patří, než abych to házel někde nebo pálil, takže je to pracnější, ale už je krásně vidět to tělo toho boileru i o čem to jakoby bude. Jo, tak já jdu pokračovat. Další menší update, takže vidíte, už jsem skoro v půlce, řekl bych. Jo, já jsem si ho musel takhle podepřít, aby se mi nekutálel. A joubu, pytel se mi plní. Horší je, že až se mi pytel naplní, tak budu muset asi přestat, protože dneska už to nestihnu vyvést, musím ještě do práce. A tím pádem to asi dneska nedodělám tak, jak jsem si představoval. Jo, co stihnu, stihnu. Vidíte, fakt to mám vždycky takhle nařezaný. Špachtli už jsem si zlomil tu druhou, takže to fakt musím dělat touhletou. A jedu postupně to takhle joubám. To už špachtlí se mi to přijde jako docela ideál, já vám to schválně ukážu. Jak to vypadá? Mrkněte, takhle to zajedu a takhle to jde ujoubnout, jo. Není to jako úplně top, ale aspoň něco, jo, a jsem skoro na tom plechu čistým. Jo, těším se, až to řízneme potom, ale to fakt bude určitě v příštím videu. V tomhle tom to absolutně nestíhám, jdu pokračovat. Další update, takže už mi zbývá opravdu jenom tenhle ten malý kousek. To si myslím, že už je docela dobrý. Hlavně to vypadá, že bych to mohl ještě i dneska stihnout, což jsem ani nečekal. Jo, možná maličko se s tím budu prát tady kolem těch držáků a tamhle, takže to ještě uvidíme. Ale už to začíná trošičku dávat smysl. Bohužel pytel už mám úplně plnej. Zkusím se podívat, jestli najdu ještě nějaký, jo, abych to pak někam taky mohl schovat. Ono teď nějak fouká a já nevím, kdy je to otevřený sběrný dvůr, to se musím podívat. Takže jdu pokračovat, za chviličku se přihlásím, myslím si, že tohle už bude taky fuč. Tak, další update. Mám to skoro hotový. Teď jsem se trošku hecnul, říkal jsem, musím to stihnout aspoň takhle, aby příště už dodělal jen to očištění. Takže takhle vypadá ten boiler, když už je bez všeho. Jo, vidíte, že tady má krásný věšáčky, na kterých asi visí, když se s ním dělá. Tady má teda označení, že to je 200. Jo, taky právě ještě z výroby, nejspíš asi, aby to poznali chudáci kluci, co to tam montěj v těch dražicích.
Jo, tady jsou vidět ty držáky. Tyhle ty bohužel těm už jsem se neprokousal, to už fakt nestíhám. Musím za chvilku vyrazit. Takže to nás čeká ještě příště, to nějakým způsobem dopucuju. Samozřejmě musíme opucovat i tady tyhle ty detaily. Mrkněte, jak to už pak bude sranda. Vidíte to? To už je krásný. Zajímalo by mě, co nad tím přemýšlel, když jsem to tak čistil, jak to asi dělají v těch recyklačních centrech, jo? Vemte si, že vlastně, že ten boiler vám skončí životnost, odvezete ho na sběrňák, jako většina lidí, jo? Jakože jich tam spousta i vydám, i když těch dražic teda fakt moc ne, to tam bývají ty Tatramaty, Aristony a nějaký jiný značky jsem tam zahlíd. Ale je fakt, že i ty Tatramaty dost starý, jo? Že to nebylo nic novýho. No ale když to teda vemete, odvezete to na ten sběrňák, jo, tam to hodíte, že jo, za prvý s tímhle tím plechem, za druhý s těma plastama, který byl minule taky půl pytel a už vlastně jsem jeden pytel tohle odvést, tam mám ten další teďko, no jo, takže ve finále z toho budou nějaký 2,5 pytle plastu v uvozovkách, jo, protože tohle se taky počítá nejspíš do plastu, jestli se nepletu. No a oni, že jo, tam nebudou mít na to lidi, kteří se o tom můžou věnovat, vemte si, že mě to všeho všude stálo, když to přeženu 4 hodiny, možná víc, dostat ten boiler tady do tohohle toho stavu. Jo. Nevím, jestli na to nemá nějaký třeba fígl nebo nějakou mašinu, která to slíkne. Kdybyste to někdo věděl, když tak to napište do komentu. Myslím si, že to je docela zajímavý téma, protože opravdu já mám obavu, že jestli oni to nerecyklujou tím stylem, že vlastně vy tam ten boiler přinesete, respektive hodíte ho do toho sběrňáku. Ve sběrňáku přijede ten nákladák, tam to, že takhle rukou naberou, no magnetem hodí to, naloží a ten to odveze někam právě už jakoby dohutí a já mám strach, že oni to vemou a celý ten boiler hodí prostě do nějaký tý pece, aby se tam roztek a vlastně všechno tohleto, co já tady jako blbec sundávám, tak tam pohoří a pošlou to dál vlastně do atmosféry. Možná, že přes nějaký filtry, možná, že kecam. Fakt o tomhle to nemám vůbec představu, ani mě to nenapadlo se nad tím nikdy zamýšlet, ale až teď vlastně, když jsem tady měl čas, protože jak je to taková monotónní činnost, tak člověk přemýšlí i o něčem jiným, když to dělá. Což to je jedno, takže pokud někdo víte, jak se recyklují boilery, nebo jak to tam funguje, dejte mi vědět. Jinak já jsem si přinesl ještě metr tady, já jsem toho lumpa změřit teď, jak na tom je, protože předtím jsme ho nějakým způsobem měřili taky, jestli se nepletu. Je vidět, že se nám jako dost zmenšil, jak na ten průměr, tak na tu dílku. Už jsme nějakých, no když to přeženu, 100, 118, to jsem obral tady od té hrany, takže ono to bude mít, to bude možná nějakých 115, 110 centiáků, takže to se nám fakt jako zmenšil dost. Jo, na tu šířku to samý, jo, když vezmete, že ta pěna má opravdu nějaký ty 4 cm, tak je o 8 cm uší a fakt jako vypadá už trošku líp a bude se s ním i líp dát dělat, jo? Protože přece i ta pěna něco váží. Takže já teď to tady douklidím, už se zbavím toho plechu, ten schovám asi někam na horší časy, protože zase je to docela solidní plech, pěkný, z jedné strany lakovaný, tak ho dám asi za barák zatím, pak z ní něco budu vymýšlet. No a boiler teď schovám tady do skleníku, protože počasí už nic moc a tady venku se mi nelíbí. Takže konečně ho tam uklidím a potom teda příště budeme pokračovat, kdy ho dočistíme a určitě už bychom ho měli říznout vypůl a začít vymýšlet to grilování. Takže díky, že koukáte a mějte se.